Jmenuji se Petr Gazdík, jsem místopředsedou poslanecké sněmovny a místostarostou Suché Lozi. Pro Krohdám je pro mě nejzásadnější kapitola školství, jejíž jsem garantem. Školství z mého pohledu bude rozhodovat o tom, jestli za 10 nebo za 20 let bude Česká republika dále jednou z nejvyspělejších ekonomik ve světě, nebo v tom, že naše školství zastará, nebude dodávat na pracovní trh vzdělané, inovativní lidi schopni vyrovnat se s průmyslem 4.0, s novými technologiemi, tak budeme područí asijských ekonomik a budeme dále montovnou Evropy. O tom se rozhoduje teď, v příštím volebním období. A proto je školství zásadní. Nejenom pro nás, ale zejména pro naše děti. Přijďte v říjnu volbám. Tyto volby rozhodnou o tom, jestli se staneme nejzápadnější částí východní Evropy nebo nejvýchodnější části západní Evropy.